Hezký dobrý den, zdravíme vás všechny, kteří jste online, což je strašně dobře, protože to, co se tady připravuje, tak to právě online je. Vedle mě sedí Tomáš Macek, což je šéf našeho televizního studia. Tome, ahoj. Ahoj, ahoj Tome. Prosím tě, 27. listopadu se koná tady v těch prostorech, kde se právě teď nacházíme, akce Reality 2020, která je zajímavá mimo jiné, kromě programu a dalších věcí, mnoha dárků a tak dál, i tím, že vlastně bude vysílána živě na internetu. A kdo chce, může jí sledovat. Ale co to vlastně znamená sledovat, respektive přenášet takovouhle akci na internet? Protože je víc než týden do akce. My se nacházíme teď tady, za náma je to zvukové a obrazové studio. Co to jako prakticky znamená? Jak to bude jako probíhat? Přibliž nám to trochu. Tome, prakticky to znamená to, že to studio, odkud vysíláš běžně, to znamená z Chodova, odkud vysíláš několik let už chytrýho makléře, tak my to celý musíme přeskyvovat sem a musíme vyzkoušet, že ta technika, která nám funguje u nás, bude fungovat i tady, protože duchové se občas vyskytují. A hlavně, že bude kompatibilní s tím zařízením, který tady mají, to znamená zejména ten dataprojektor, ozvučení sálu, tak aby to fungovalo zároveň tady v sále a zároveň to, co diváci uvidí, nebo hosti, kteří přijdou sem, to, co uvidí tady v sále, aby viděli diváci u notebooků, smartphonu, televizí. Mm-hmm. Já jsem tady viděl strašně moc krabiček, kabelů, propojovacích věcí a tak dál. To všechno se musí propojit a vyzkoušet s takovým předstihem, aby vlastně nebyl žádný technický problém. Chápu to správně. Ono televizní vysílání nebo jakýkoliv živý vysílání, už se tomu dneska snad taky nedá říkat televizní, tak je na tom zhruba jako letecká doprava. V okamžiku, kdy máš letadlo připravené ke startu, musí zkontrolovat několik desítek až několik set položek a pokud by tě jediná vypadne, tak letadlo nakonec buď neodstartuje, nebo nakonec padne. A televizní vysílání nebo živý vysílání je na tom úplně stejně, těch parametrů a technické záležitostí, které se musí řešit, je poměrně hodně. A když vypadne byť jeden konektor, jeden kablík, a před chvilinkou jsme se hráli s nějakýma frekvencema tady u dataprojektorů, nastaví se jedna věc špatně, tak to znamená, že nakonec diváci nevidí nic, nebo třeba bez zvuku, nebo se špatným zvukem. Mm-hmm. A to se všechno musí řešit samozřejmě dopředu, tak aby ty eventuality buď nenastaly, a nebo kdyby nastaly, aby bylo nějaké záložní řešení. To je pravda, řešili jsme tady záložní řešení, co kdyby se něco stalo, a záložní řešení na jednu vadu jsou další dvě. Takže to je pro mě poměrně dost šílený, včetně toho, že se vlastně celý televizní studio musí vzít a přestěhovat sem do Wellness hotelu Step, kde se 27. listopadu akce koná. Tak to bylo takový to technický, ale jak to vlastně bude vypadat tady v sále prakticky? To znamená, že to bude asi, a teď pokládám otázku, na kterou samozřejmě znám odpověď, asi na víc kamer a člověk to neuvidí tak, jako třeba nějaký webinář nebo tohle naše video, že tam prostě nějaký dva mluví bez mikrofonu, ale bude se stříhat obraz, bude víc kamer, bude nějaká kvalita toho přenosu a tak? Budou připraveny 4 vstupy, to znamená diváci uvidějí jednak sál jako celek, jednak uvidějí detail na přednášejícího, jednak uvidí prezentaci, která se bude průběžně stříhat, tak jak přednášející se bude obracet na prezentaci a bude něco vysvětlovat. A samozřejmě bude kamera, která bude schopná švenkovat jak diváky, kteří třeba budou pokládat dotazy, tak nějaký zajímavosti ze sálu, případně když něco připravíš na přestávky, tak rozhovory o přestávkách nebo co si myslíme přímo na místě. Švenkovat znamená pohybovat kamerou. Švenkovat znamená zleva napravo. Tak. Já jenom doplním, že tahle ta velká zodpovědnost, kterou tady technicky řešíme, je z jednoho prostého důvodu. Tady v sále je kapacita 400 lidí a sál je asi až na pár jednotlivých stupenek úplně vyprodaný, ale ta kapacita toho přenosu je vlastně neomezená, takže pokud z jakéhokoliv důvodu nemůžete z jakéhokoliv koutu Česka nebo Slovenska dorazit, tak si objednejte ten živý přenos. Vidíte, že to budete mít na tom monitoru, projektoru, televizi, notebooku, tabletu, telefonu, vlastně úplně stejně, jako když koukáte třeba na nějaký fotbalový zápas. Podíváme se samozřejmě, jaká je vrchní kapacita té linky, kudy se to bude posílat ven. Mm-hmm.
A to znamená, kolik diváků jako na výstupu může být, předpokládám, že to bude pár set tisíc. A doufám, že takový čísla, když ti to přeju, tak takový čísla to nebudu, aby se pak nestalo, že celý ten přenos padne. To se myslím nestane, ale i přesto musím říct a díky vám a klobouk dolů, že se akce Reality 2020 stala vlastně největší realitní vzdělávací událostí za posledních 20 let, protože už teď víme, že počet diváků přesáhne minimálně 550, možná 600, možná ještě víc lidí a takováhle akce tady tohoto typu ještě nikdy nebyla, což nás těší, především za to můžete vy, že vás program, který jsme pro vás připravili, zajímá, ať už živě tady ve Wellness hotelu Step v Praze, a nebo jednoduše díky tomu, že třeba nemůžete z jakéhokoliv důvodu dorazit online na internetu. Pokud si to chcete objednat, tak www.reality2020.cz. Tome, děkuju, jenom prosím tě otázka, máme týden do akce, je všechno technicky připraveno? Technicky připraveno, máme 90% věcí a těch 10% se bude znova ještě ladit v průběhu tohoto týdne, a to nejdůležitější, to je takovýto procentíčko, který zbývá, budeme to celý testovat ještě večer před akcí, a to je taková ta třešinka na dortu, aby jsme věděli, že to opravdu všechno klapne, a den akce, potom jenom přijdeme, všechno pustíme a bude to fungovat. Skvělý, moc se na to těším. I to je vlastně, řekněme, daň za přípravu takovýhle akce. Já tady vlastně budu den předem. Budeme připravovat, chystat s celým týmem mnoha a mnoha lidí, partnerů a dalších. Všechno vlastně 24 hodin před zahájením akce tak, aby když toho 27. ráno ve středu ta akce se začne dít tady ráno, mezi 8. a 9. už je prezenčka pro vás, doražte včas, tak aby už to tady bylo všechno 100% nachystaného. Od kafe, hostesek na úvodu až po živý online přenos na několik kamer v té nejvyšší kvalitě. Tome, děkuju, držíme si palce, ať to dobře dopadne, je to jedinečná akce, nic takového se doposud nedělo, ale to nás baví pouštět se do věcí, které zatím ještě nikdo neudělal. Tak se mějte hezky a těšíme se na vás živě, anebo živě online. Ahoj.